Nová naučná stezka prochází územím přírodní památky Sítovka a tematicky je věnována takzvanému mrtvému dřevu. Mrtvé dřevo je buď to stojící nebo ležící, čili jsou to mrtvé stromy ponechané v lese a je věnovaná významu tohoto dřeva v lese. Naučné tabule, kterých je na trase 5, seznamují návštěvníky lesa také se živočichy a rostlinami na mrtvé dřevo vázanými. Součástí toho projektu byla nejenom ta naučná stezka, ale bylo zmapování veškerého stromového inventáře, to znamená stojících živých stromů a stojících a ležících mrtvých stromů. Tady právě na těch dvou mapách máme zaměřené jak stojící živé stromy a tady máme to mrtvé dřevo. Tady to mapování je jedinečné v tom, že podobným způsobem nebo tímto způsobem jsou zatím v České republice zmapovány jenom ty nejcennější pralesy, které se nachází většinou v horských polohách. Městské lesy Hradec Králové připravují ještě další novinky. Na tuto stezku chceme navázat další stezkou po přírodní památce Černá stráň. Už je schválen jeden z grantů města od životního prostředí a dále vlastně žádá výzkumný ústav na krajském úřadě. My jsme se připojili se školy, Česká zemědělská univerzita v Praze a vznikne stezka unikátní zase s popisem funkcí lesa. S blížícím se jarem a teplejším počasím byste si tuto novinku rozhodně neměli nechat ujít.